Ježiši Maria, my jsme ten Firefox, tyjo! Firefoxy! Ježiši Maria, jak to bude moc, jako by to zase dělá, ty krása! Ty pado, no, ty jsem babiky. No ty jo, kde tam zase je? No, co je, mámo, víc jsem teď mám usnu, tak jako, proč mě zase budíš, ty jo? Já si tě budím, se podívej na sebe, jak vypadáš ty tlustěchu malej. Blbej, jako tady spíš od jenom, jako já už tě asi přetáhnu. Na tebe vezmu meč, ty kráso. Jako, nechápu, co tady furt děláš, jako, ty mě nechají spát. Jako, já už jsem si lehl konečně do postele. No a jako by prostě ty mě nenecháš ani chvilku si zdřímnout, ty jo. Firefoxy, budeš mě prosím tě teda poslouchat? A co dát? Jako, já tě nechápu. Proč ty jakoby jenom sedíš u toho kompu? Žádný komp nemáme, ty. No, no, dobré, no. Tak nic, no. Jako, nechápu. Tohle je sketch. Tohle jsou žád sketche. Tak já doufám, že vás tahle ta krátká sketch pobavila. Prostě doufám, že vás pobavila. Dejte like. Doufám, že se mi to nějak povedlo to. Já to ještě zkouknu, když tam nepočím dole. Ale jakoby tak. Takže mějte se krásně a uvidíme se někdy u dalšího videa. Zatím šusando grando.